Mezi Libií a Itálií přes 100 migrantů zachránila loď, která se rozhodla podle námořních pravidel odvést tyto migranty do nejbližšího bezpečného přístavu. Tento přístav se nacházel, světediv se, v Libii. A protože to migranti zjistili a nějak se jim to nelíbilo, protože chtěli ilegálně překročit hranice Schengenu v Itálii, rozhodli se, že převezmou kontrolu na lodi násilím a pod výhruškami posádku donutili, aby se otočila k Itálii. Několik námořních mil od Itálie pak italské komando pomohlo posádce získat nad lodí opět kontrolu. ČT24 pak na své facebookové stránce sdílela článek, který okomentovala slovy: migranti raději převzali kontrolu nad lodí, bla, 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 bla. To další není důležité, protože únosu a vyhrožování, když to spáchají migranti, se nyní podle nového pravdolásko-liberálního multikulturního newspeaku říká raději převzali kontrolu. To znamená, že můžu říkat, že Rusko raději převzalo kontrolu nad Krymem? Mohu také říct, že Sovětský svaz raději převzal kontrolu nad Československou socialistickou republikou? A mohu také říct třeba, že náckové raději převzali kontrolu nad českým pohraničím? Nebo třeba navzdory výhruškám Hamáčka mohu říct, že střelec na Novém Zélandu raději převzal kontrolu nad mešitou, která zároveň sloužila jako výcvikové středisko bojovníků Al-Kaidi?